Ďábel nemá rád, když se projevuje ve tvém životě moc. Ďáblu nevadí, že zvedneš ruce a chodíš do církve, říkáš, aleluja, miluji tě, Otče. Jemu vadí, když neseš Boží moc. Do toho vložím a rád bych se od toho odpích. Včera ve 3 hodiny v Řecku přišla policie a zatkla jednoho božího muže. Jmenuje se Harry, je to učení, který ho řešují, kdybyste, kdo neví. A oni ho zatkli, protože kázal evangelium venku. A my jsme se o tom bavili dneska s Lucinkou a říkáme, Torben je ve vězení. Znáte Torbena, služebníka, určitě na ulici se modlí a prostě dělá všechno to, co říká Bible. Učeníci tady, když chodili s Ježíšem, tak byli dani do vězení skrz evangelium. A teď včera odpět toho Herio za to, že oni šli požádat, jakoby, jestli můžou být venku, jestli můžou kázat slovo. Tam byli lidi, kteří přijeli, oni tam jezdí jde asi 300-400 členáckých kev. Ale jezdí tam lidi z jakoby států, aby tam přijeli, každý má jakoby takový papír nad sebou a má tam napsáno, jakoby, co mu je. My jsme to viděli na tom Markovi, takže takhle to funguje, oni tam oni se postaví a on chodí a modlí se. Samozřejmě, že když je tam obsazeno s demonem, tak ten demon se projevuje. A tam byla televize, oni to natáčeli, on se dostal do televize a měli rozhovor. Jenomže se to nelíbilo, jakoby tenhle ten svět, oni vidí jakoby v očích nejvyššího takového toho papeže, papežství a tady těm psychologům a vůbec tady těm psychiatr se nelíbilo to, že vlastně to co oni vidí. A tak přišla policie a zatkala. A já bych chtěl říct jednu důležitou věc, kdy to vidíme v Biblii, vidíme to teď, dneska, vidíme to, kdy ďábel nemá rád, když se káže venku evangelium. Prosím vás, v moci ducha, moc důležitý. A dneska si chci o tom povídat. Protože můžeme sloužit, můžeme žít v moci ducha, pomazání ducha, ale můžeme žít taky v našem tělesném přesvědčení, že ta cesta je dobrá, že vyznáváme, ale ne kdo říká pane, pane, vejde. Ne kdo říká v jméně Ježíš, o tom bych si chtěl povídat a hlavně co a kdy mění život. To je moc důležitý téma dneska. Kdy slovo způsobí, že naše životy se mění. Já si myslím, že pro nás všechny je to tak moc důležitý, že toto slovo, když si můžete, tak se nechte fakt ujít ničím. Víte, Bible říká, že praví ctitelé mě budou následovat v duchu a pravdě. Je to tak, víte o tom, že v duchu a pravdě se rozdělují právě ty, kdo nenásledují Ježíše. Protože říká, v duchu a pravdě mě budou následovat, mě budou ctít. A když na tom budeme přemýšlet chvíli, co to vlastně znamená v duchu a pravdě, co znamená vlastně být, meditovat dnem i nocí, kdy říkal Bůh Jozuhovi, dnem i nocí. Tak přemýšlí nad slovem, kdy první já, 5. kapitola, říká ten, kdo se narodil z Boha, neřeší. Nemůže řešit, kdo se narodil z Boha. Všechny tyhle ty věci do ruku v ruce, o čem si budeme povídat dneska. A je to tak moc důležitý, kdy jedno z dobrých a krásných slov v Biblii, jakože celá je dobrá, je Galackým, kdo má, tak se otevřete, 5. kapitola, verš, a já přečtu 22. Ovoce Božího ducha je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Já bych se chtěl bavit o tom sebeovládání. Mít kontrolu nad sebou. Mít proces, kdy ty trénuješ svý tělo, svoji duši. Protože bez toho nemůžeš žít křesťanský život.
Nemůžeš žít křesťanský život bez toho, aniž bys byla disciplína v našem životě. Není to možné. Proto, když určitě znáte i plno lidí, nejenom, myslím, že všichni, když řeknete, on je křesťan, ale já nevidím žádný ovoce v jeho životě. Já nevidím já žádnou změnu. Proč? Víte, když uctíváme Boha a hrajeme chvály, vy stojíte a uctíváte Boha. To znamená, že v mysli jste u Boha. Uctí chvály. Uctíváš Boha. Znamená to, že ústava, haleluja, oče, děkuji ti, vyznáváš a chválíš Boha. Znamená to, že v mysli a v duchu myslíš a jsi přítomen s tou chválou. Je to tak? A nebo stojíte, hraje chvála a vy uctíváte a vy myslíte v duchu na to, jakou budete mít svíčkou doma, ale ústama říkáš, haleluja, chvála Bohu, ale tvým srdcem něco víc. Myslím si, že kdo uctívá, kdo chválí, kdy zvedneme hlas a v našem srdci je spojený s našimi ústy. Bible říká, že víra je v našem srdci. Je to tak? Víra je v našem srdci. A ústy to vyznává. Co znamená víra v našem srdci? Co znamená, že pravý ctitel nehřeší? Když položím tuto otázku někde, každý ti řekne, ale každý řeší. Ale Bible říká, ten, kdo se narodí z Boha, nehřeší. Bible, když mluví něco, nemluví tak, jako jen tak, ale mluví, že je to možné. Je to tak? Amen. Dnem i nocí, co znamená meditovat, přemýšlet, meditovat, dnem i nocí? Co znamená meditovat? Víte o tom, že Bible učí, že jsou dvě cesty. Jedna je úzká a jedna široká. Víte, kdo, když se podíváte dneska na boží služebníky, kdo nese boží pomazání, je velmi málo. Je to tak? Velmi málo nese člověk boží pomazání na to, aby se děli boží zázraky. Ježíš řekl, když nevěříte ve mně, věřte aspoň ty zkusky, které dělám, nebo otec dělá skrze mě. Zázraky, uzdravení, vysvobození je nesmírně důležitý a musí v ruku v ruce spojit s ním. Není to o tom, že jenom budeš mluvit, že se sjedeš s kamarády a budeš se modlit a řekneš pět témat, na který se modlí. Vybereš pět témat a řekneš, jdeme se modlit a modlíme se. Aleluja, oče, aleluja, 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 aleluja. Může to být jenom slova. Bez moci. Bez ducha. Může to být jenom slovo. Může to vypadat dobře, může to vypadat fakt super, ale jenom slova. Aleluja. Pokud slovo Boží neběží ve tvým srdci, je to vždycky falší. Je to vždycky náboženství. My, Boží slovo říká, že Ježíš Kristus dal tu nejvyšší oběť. Jakou oběť máme dát my? Sami sebe. Kdo je hoden dát sami sebe? Kdo může nést ten kalich? Jenom ten, kdo chce uctívat Boha v duchu a pravdě. Je to silný slovo. Já vím, že je to moc silný a proto jsem hodně vypucovatý, aby si otevřel naše srdce ve jménu Ježíše. Aby jsme mohli pochopit tvoji šířku, hloubku. Aby jsme mohli přijmout pokoře tvý slovo, aby nás změnilo v našem srdci. Aby to nebylo jenom tak, že slyšíme a že když jdeme domů, tak jenom tak. Ale aby to učinilo úrodu ve jménu Ježíše Krista a připravilo nás to na výzvy, které nás čekají. Amen. Ďábel nemá rád, když se projevuje ve tvém životě moc. Ďábel nevadí, že zvedneš ruce a chodíš do církve a říkáš, aleluja, miluji tě, oče. Jemu vadí, když neseš boží moc. Jemu vadí, když se dějou změny ve tvém životě. Jemu vadí, když žiješ Božím slovem. Amen. Ďábel je jedno, když je to zavřený, když je to komorní, jemu to nevadí. Ale jakmile začne nahrávat, jakmile pouštěm do eteru, najednou se něco zbudí a najednou je překážka. Proč? Protože ďábel nechce. Ale jakmile pustíš, on udělá všechno pro to, aby mohl zajmout učeníky. Aby je mohl dát do vězení. Proč? Protože
Ten, kdo nese Boží moc, tomu se to nelíbí, proto útočí. Nebude útočit na nás, který chodíme do církve a naše příjemné a naše životy jsou úplně stejný. Máme, hrajeme automat, pijeme alkohol, pomlouváme, lžeme, nemáme, bereme drogy, máme dluhy. Dostaneme se ke všemu, každý má nějaký problém, ale ke všemu vždycky je řešení. A dneska si ho řekne, ale věř mi, že jenom málo kdo to chytne, málo kdo to chytne. Já se modlím za to, aby jsme to chytli my v naší církvi. Řekl bych aspoň jeden, ale chci říct všichni. Ale... Takže Ježíš zaplatil tu nejvyšší cenu. Co znamená mi dát naši oběť? Bohu milou oběť, naše těla. Co to znamená? Zaplatit nejvyšší cenu, vzdát se sám sebe. Vzdát se svých tužeb. Přestat žít těla. Začne žít. Vzdát se všeho. A žít pro Krista. Protože všechno je marnost, když to není v Kristu. Každá myšlenka, poslouchej dobře, každá myšlenka musí být podrobená Kristu. Každá myšlenka musí být podrobená Kristu. Co běží v tvém srdci v tom dnu? Co běží v tvém srdci? Kolik je tam Božího slova? To je otázka pro nás k tomu, aby Duch Svatý mohl pracovat, aby jsme mohli něco udělat v našem životě, potřebujeme si uvědomit a potřebujeme vidět duchovníma očima tu hloubku, potřebujeme vidět tu hloubku, o čem mluvíme. My jsme se totiž narodili z Božího slova a když se narodíš z Božího slova, nemůžeš řešit, protože slovo je Bůh. Není možný se řešit, když tvůj základ je slovo Boží, když tvoje modlitba nejsou pouhý slova, ale tvoje modlitba je základ, na kterém stojíš, Boží slovo. Totiž Boží moc se uvolňuje jenom tehdy, když je to na Božím slově, když je to s Božím slově, když je to souhladu Boží slovo a Boží duch. Právě ctitelé mě budou musíla být toho pravdě, když tě nikdo nevidí, když jdeš na svoje místo, ať je to hora, ať je to venku les, ať je to pokojíček, a řekneš, tady jsem oče já, ty. Wow. Člověk se nemůže změnit, pokud nepřemítá ve svém srdce o Božím slově. Není to možné. Pokud chodíš do církve a slyšíš Boží slovo a někdo ti řekne, věříš a ty řekneš, jo, jsem křesťan. Já jsem křesťan. Ale tvým slovo v tvým srdci není ukotvená pravda. Nemůže být změna. Furt máš neustále problémy, který jsi měl. Furt máš, nemůže být změna. Ale potom, když jdeš, zemřeš sám sobě. A to, co čteš, přemítáš ve svém srdci. Kdo počítá ve svém těle, kolik tepů má za minutu? Kdo to počítá pořád? Kdo počítá ve svém těle, jak krev oběhne čistě? Je tady někdo takový? Kdo počítá, jestli játra jsou tak, jak by měly být, nebo už bych měl být jinak? Nikdo. Proč? Protože to tvoje žití, je to součást tvýho života. Slovo musí být součást tvýho života. Amen. Slovo. Koukejte. Podmanit si tělo znamená disciplína o tom, že nedáš svýmu srdci ani kousek na to, aby myslel jinak. Když ho necháš a nebudeš ho zaměstnávat, tvoje srdce bude myslet na to, jak je to dobrý, jak ta holka je pěkná, jak ten muž je pěkný, jak chceš to auto, jak chceš zaplatit dluhy, protože nemáš peníze, protože potřebuješ tamhle to. Tvoje srdce furt píš jinam, ale není souhladu s Božím slovem. Nemůže být uvolněná Boží moc, protože jenom základ, jenom pevný základ na Kristu, jenom na slově může uvolnit Boží moc do tvých situace. Amen. Když máš problémy, každý má nějaký problém. Každý čelí nějaký problém. Co ve tvém srdci běží? Ten problém? A nebo slovo Boží? Bez slova není změna. Bez slova nemůžeš žít křesťanský život. Bez slova, který tě mění, nemůžeš dosáhnout svýho cíle.
Můžeš zvedat ruce, můžeš říct Boží slovo, můžeš říkat haleluja, mám zaslíbení, stojím na tom, dej to k prdu a mluvíš sám sobě. Pravý cítr mě bude uctívat v duchu a v pravdě. V duchu, když zapomene na sebe, znamená to, že kamkoliv jdeš, ti poběží. Haleluja, chvála Bohu, chvála, Otče, ty jsi tak dobrý, ty jsi tak dobrý, děkuji ti, že mě měníš, děkuji ti, že měníš moje srdce. Sleduj, čím víc ho vidíš ve svém srdci, čím víc budeš na ně přemýšlet, tím víc se to stává součástí tebe. A když se to stává součástí tobě, potom budeš mluvit a žít jako to, o čem přemýšlíš. Když přijde ta situace, kdy ty neseš Boží moc a přijdou policajti a zatknou tě, ty to neuneseš, ale a rozsypeš se, pokud nebudeš vybudovaný v charakteru skrze Boha. Pokud přijde nemoc, smrtelná nemoc, ty se rozsypeš, když nebudeš mít vybudovaný charakter. Když přijde jakýkoliv problémy, rozsypeš se. Můžeš být křesťan, můžeš říkat křesťan, amen. To je důvod, proč někteří kážou a hrajou si na pastory. Nebude dlouho trvat, než přijde problém a jeho se jmenou. Nevydrží, nemůžou, protože nemají stabilní podklady, nemají Boží slovo, nestojí na něm, jenom ho vyznávají. Ale ty musíš být stabilní, ty musíš být stabilní. A co děje, co se děje? Hele, Boží slovo říká, že pomůže, přijde na spravedlivýho, ale i nespravedlivýho. Znamená to, že přijde bouře na tvůj život, my říkáme, kde je Bůh, že přišla bouře? Ne, Boží slovo říká, že přijde na spravedlivýho, ale i nespravedlivýho. Záleží, jak stojíš. Záleží, co děláš to. Záleží. Děje se něco. Máš výrůstek. Někde se ti udělá boule. Prosím, mám bouly, musím zjistit u doktora, co to je. Takže doktor ti řekne, co to je. Ale Boží slovo, že ti říká, to už je vedlejší. Musíme bojovat, musíme být bojovníci, musíme vzít meč, musíme jít. Nesmíme být padouky, nesmíme být to, že Satan pošle semínko a my hned se toho chytneme a hned budeme jednat podle toho, co on dělá. Musíme být vybudovaný v charakteru, to je důvod, proč si povídáme tak nesmírně moc o Božím slově, o Ježíši a o tvým srdci. Kdo zaplatí tu cenu? Kdo odejde z cítve a bude přemýšlet nad slovem znova a znova a znova on bude obracet ve svém srdci a znova a znova a znova. Víte, já padnu, já taky furt mám mezeru, jako každý, ale důležitý je, že ten krok mám nakročeno po té cestě, buďte i vy nakročeni na mezeru. Amen. Teď vám řeknu silnou věc. Velmi silno. Prosím vás, jestli teď můžete, velmi silná věc, kterou jsem tady ještě neřekl, ale řeknu jí. V srdci je kontakt mezi tebou a Bohem. Protože Bůh je duch a ty jsi duch. Jediný, kde uslyšíš Boha, je ve tvém duchu. Meditace ve tvém srdci je návštěva Boha. Ahoj. Se to líbí, když jsem to slyšel poprvý, po druhý, po třetí. Řeknu to znovu. Nenechte to umít, fakt to nenechte umít. Meditací nad slovem Božím je návštěva Boha. Teď si ve, jak ty myslíš na Boží slovo, když nemyslíš, jak jsi s Bohem. Kdo má uši, slyš, je to mocný, je to moc mocný. Není pauza od Boha. Je pauza od Boha? Teď mám dovolenou. Jdu na dovolenou. Ty můžeš být na dovolený, ale tvý srdce nemůže být na dovolený. Tvý srdce musí být ve středu. To je důvod, proč jsi říkal, vy nemůžete vdít ani hodinu. On nemyslel tím, že spali fyzicky, on myslel, že její srdce nebylo naladěné na Boží slovo, na něj. Potom říká, vy zase spíte, vy nevydržíte, jak jste ubohý. Ne, každý to pochopí, ne, každý to unese, ne, každý to veme.
Nech tvoje srdce běží v kolbě s Božím slovem. Nech tvoje srdce furt běží. Je otázka času, kdy se to stane jako tvoje krev v těle. Ty na to nebudeš přemýšlet, co máš přemýšlet, meditovat, ale tvoje srdce poběží samo, jako krev proudí a bude samo chválit Boha v každé situaci. Někdo ti něco řekne, co by tě urazilo tehdy, ale teď bude tvoje tvém srdci pořád běžet Boží slovo. Ďábel totiž, když na tebe zaútočí a střelí, tvoje srdce bude připravený, protože neustále bude stát na Božím slově. To je důvod, když tě zajmou. A v tvém srdci bude Boží slovo. Přináší pokoj. Disciplína a sebeovládání je to, co jsme četli v Božím slově. Bez disciplíny a sebeovládání a bez kontroly není možný žít křesťanský život, který se líbí Bohu. Protože jenom víra potěší Boha. A víra začíná ve tvém srdci. Já nechci řadit kázání podle mocných nebo nemocných. Jakože méně mocný a velmi mocný, protože každý slovo je mocný. Ale věřte mi, že teď, co slyšíme, věřte mi, že dneska, co slyšíme, je tak velmi důležitý, že si přejeme, aby to chytli všichni. Ale vím, že to chytneme všichni. Sleduj. Bůh říká Jozuovi, když budeš meditovat, přemýšlet nad slovem dne i nocí, budeš mít úspěch. Když budeš ve slově namočen, pořád na slově v namočen, ne tak myslí, ale tvým srdcem. Není to o tvým mysli. Může se přijít někdo a může ti říct, každý verš máš paměť. V tvých očích bude vypadat jako moudrý. Ale je to Boží slovo, on zná každý verš. Všechno zná, všechno umí, ví, kde to je. Ale bez charakteru je to mrtvý. Bez toho, aniž by ti to měnilo tvůj život, tvoje srdce, je to mrtvý. Bez toho, aniž by se slovo dostalo do tvýho žaludku, do tvýho břicha, do tvýho ducha, není možné se vyvolit. Může to být slovo, můžeš mít slovo, můžeš znát všechno, můžeš čít v papíru všechno, můžeš to mít, můžeš říct lidem Boží slovo, ale když tím nežiješ, je to k ničemu. To je důvod, proč farizové, nebo když trkali učeníci, tak Ježíš jim řekl, hele, poslouchejte to, co říkají, ale nejedne, nebo co, jak to řekl, že prostě oni tím nežijou. Nejsou tím příkladem. Ale mluví slovo. Znamená to, že mluví slovo. Ale v jejich srdci není. Praví ctitelé nebudou následovat v duchu a pravdě. Haleluja, v duchu a pravdě. Co je důležitý pro tebe, pro tvůj život? Jestli... Koukejte, co mi říká Duch Svatý, jo? Ale sledujte. Ty materiální věci, první z nich, jsou neviditelný, jo? Souhlasíte se mnou? Je to tak? Materiální věc vznikla z neviditelného. Znamená to, že Duch Boží je víc než materiální věc. Amen. Kde začíná? Ve tvém srdci. Pak se stvoří materiální věc. Tak je to mocný. Fakt je to mocný, protože my žijeme tím, co vidíme, tím, co slyšíme, tím, co si můžeme číst, nebo co slyšíme, a to ovlivňuje náš život. My vidíme, že on se nemění, ten bratr. Mám hodně křesťaní, 10 křesťanů se řadím je, a nikdo není změněný, já nebudu věřit. Ten člověk je učený podle toho, podle okolností, podle situace. A nebo cítím, že tam je velká bolest. Cítím, že to bolí. Kdo ti říká problém? Tvůj pocit. Je to pocit. Amen? Je to pocit? Tvůj pocit ti říká. Je problém. Ale praví ctitelé budou následovat v duchu a pravdě. Znamená to, že si budou vážit víc a uvidí víc slovo, jako když byl Eliša s tím svým služebníkem.
vyšel ven a říká, řídí se na nás vojsko, jejich víc zabijou nás. A Eliša říká, neboj se s námi, že víc, pane, otevřím oči. Oče, otevři nám oči srdce, ve jménu Ježíše, ať vidíme. Ať vidíme, když je Bůh s tebou, tak ty a Bůh jste většina. Amen. Amen. Když ty jsi s Bohem, ty a Bůh jste většina. Yeah. Nestačí si zvedat. Ty a Bůh jste většina, amen. Hele, když jsi s Bohem, poslouchej, když jsi s Bohem, a teď jsi s Bohem, dám ti otázku. Myslíš si, že Bůh neví o té situaci? Myslíš, že neví, co, kde jsi? Myslíš, že neví, čím prožíváš nebo co prožíváš? On to ví. Na co čeká? Dá se někdy otázku, na co čeká? Jestliže je Bůh, proč procházím tím, co procházím? Ukažte mi v Bibli jednoho služebníka Božího. Jenom jednoho, který šel s Bohem a nezažil nic, žádnou překážku v životě. Existuje jiný takový? Ježíš, když přišel, byl, chtěli ho ukamenovat, chtěli ho dát do vězení, chtěli ho pošlapat, chtěli plivali na něj. Pavel byl pronásledovaný skrze církev, Petr byl ve vězení, Jonáš se dala ve ryba. Mojžíš, všichni byli pronásledovaní. Každý služebník Boží byl pronásledovaný. David, jo, prostě všichni. Proč si myslíme, že já budu chodit, já budu jiný, já budu říkat, já budu ten, kdo jde. Aleluja, Bůh je přece se mnou, nic se nestane, aleluja, všichni padají, všichni mají zkoušky, ale já jdu. Proč si myslíme, že to by se nic nedotknul? Proč si myslíme, jsme snad víc než všichni ostatní, oni jsou příklad pro náš život, oni jsou příkladem. Znamená to, že se ti nevyhne žádný trable. Prostě přijdou ty věci. Záleží na to, jak máš vybudovaný charakter. Záleží na tom, jestli když kamenoval Štěpána, mladej, kolik mu bylo? Tam je psáno, 17, nevím. A když ho kamenovali, on neříkal, Bože, proč jsi to dopustil? Proč jsi to udělal? Proč ty nevidíš, že na mě hází kameny? A víš, co on řekl? No to ví. On viděl otevřený nebe a viděl syna, jak sedí po pravici Boží. A řekl, oče, nepočítej to. A my říkáme, v tom samém příkladu, a zažíváme daleko méně než Štěpán, a říkáme, Bože, kde jsi? Proč mě necháš tímhle tím projít? Vidíte to srdce, kde je? Je to úplně jiná. Vidíte Josefa, který bratři vyrůstal mezi bratrama a bratři se domluvili, protože táta byl rád, byl nejmladší a bratři se domluvili, že ho zničí. Vemte si, že máte rodinu. Vyrůstáte, prostě máte se rádi, máte rádi a ty bratři se domluví proti tomu, že prostě jim překáží, že se povyšuje. Protože měl jsem Boha a že ho prostě zničí. Co bylo v srdci Josefa? Co mohlo být v srdci Josefa? To kříža, hněv, násilí. A měl to Josef nebo ne? Byl příkladem pro nás, aby my jsme tak byli. Oni ho zemlili, hodili ho do studny, kde byla voda, nic, přišli Egypťani. A zajmuli ho, prodali ho prostě. Oni ho prodali. Bratři svoji ho prodali. Jak se mohl cítit ten člověk? Hrozně. Dokážete si to představit? Kdyby už té rodina tě zavrhla a prodala tě tam někam do Španělska. Ne, fakt ale. Prostě ty máš tamhle ruku na člověk, ty se mi nelíbíš. Prostě tě prodám, ty máš tamhle to. Rozumíš? Prostě tak to bylo. A jak se mohl cítit ten, jak bychom se cítili my? My bychom nadávali, dávali bychom plno ven Bohu, řekli bychom, kde je, no kde jsi, to si dělal srandu. A on teprve zažil jenom jednu věc. Ale potom následovalo vězení.
křivdy a hání proti němu. A všechno, nic ho nezměnilo. Nic. Prostě stále věděl, že Bůh byl s ním. Víme my, že Bůh je s náma. Víme my, že Bůh ví o mojí situaci. Víme to. Víme o tom, že Bůh ti dal mapu, o kterou máme jít, ale my jdeme jiným směrem a vždycky si stěžujeme. Vždycky říkáme, Bože, prosím tě, tamhle to, já to nezažívám, nevidím tu moc. Řeknu vám něco. Já bych tak nemluvil, kdybych neviděl ty věci, které jsem viděl. Kdybych neviděl holku z komatu, kterou odepsali absolutně doktoři. Kdybych neviděl ty věci. To je takový pohon, který tě jako vydrží. A to pohon, i kdyby to nebylo, tak máš věrnost Bohu. Prostě, Bože, já ti chci být verný, nauč mě procházet těma situacema, ať se děje, co se děje. A teď ti dám pár příkladů, aby si věděl, o co vlastně já chci říct. Když máš problémy, ať už to jsou peníze, ať už to jsou hněv, ať už je to neodpuštění, ať už je to cokoliv, tak když právě ty budeš mít vybudovaný charakter, tak právě když budeš procházet tou situací, tak vždycky bude kolovat slovo ve tvém duchu. Ale když nebudeš mít slovo ve tvém duchu, ale budeš ho mít v hlavě, bude kolovat problém. Kolikrát se něco stane a ty přemýšlíš nad tím problémem třeba 3 dny. Furt to tam je, furt přemýšlíš nad tím problémem. Je to tak? Jo. Je to tak. A teď si vem, že vybudovaný a člověk, který jde v Bohu, ten problém tam není, ale je tam jenom Boží slovo, místo toho problému. Je tam řešení, je tam, kdy ty se ptáš Ducha Svatýho. Jaký je problém na tohle, na tuto situaci? Hledáš v Božím slově, Božíma duchovníma očima, co říká Bible o tu situaci. A když ty budeš vědět, že říká tohle, tak sleduj. Tak přemýšlíš ve svém srdci pořád neustále nějakým slovem, dokud nedostane zjevení. A když dostane zjevení, tak je to tvoje. Amen. Ty nemůžeš dostat zjevení bez meditace slova. Pepo, pojď se prosím tě, na chvilku, jenom na chvilku. Postav se tady. Tady se postav. Tady. Tohle je Bůh. OK, je to Bůh. My jsme tady. A chceme si Bohu dostat, aby jsme byli s ním, v jeho přítomnosti. A jak to uděláme? Já tady stojím a říkám, haleluja, Otče, děkuji ti, že můžu být s tebou, že můžu být v té přítomnosti, děkuji ti, že mě naplňuješ, já stojím na zaslíbení a je to moje. Takhle se dostaneme k Bohu. A nebo že čteme Biblii a jsme na kolenou a říkáme, tvoje slovo je pravda, haleluja. A nebo že jdeš neděli do církve a řekneš, já jsem do církvy, dneska to bylo dobrý, dneska tam, jo, to slovo bylo perfektní. Nic z toho tě neposune k Bohu. Nic z toho tě nemůže vybudovat. Je to silný, ale poslouchejte, já věřím. Nic z toho tě nevybuduje. Vybuduje tě jenom tohle, sleduj. Tvoje srdce, když je koloběhu, jako krev proudí ve tvém těle a tvoje slovo Boží proudí ve tvém srdci. A když proudí, tak meditace je posouvá blíž a blíž Bohu. Protože meditace ve tvém srdci je návštěva u Boha. A když jdeš, jestli návštěva u Boha, to tě smeluje Bohu. Meditace. Chápeme, co chci říct? Nic tě nepřiblíží ti k Bohu nic. Jenom to, že to myslíš vážně ve tvém srdci se počítá. Protože takový, jaký jsi, to, co ti běží ve tvém srdci, takový vlastně skutečně jsi. Když dáme svoji oběť, když dáme svý tělo, když dáme jako na oltář Bohu, musíme být, se stát živým slovem v nás. Musí žít, musí to být než hned. Potom už nebudeš mluvit sám od sebe, ale řekne Duchu Svatý, co mám mluvit teď? Duch Svatý tě povede, teď to možná zní jakoby nějak astronicky, nebo já nevím, jakože neskutečně. Ale věř mi, že když budeš mít disciplínu, věř mi, že to bude stačit měsíc dělat, věř mi, že se to ujme tvýho těla tak, že už nebudeš na tom přemýšlet. Ale bude to automaticky. A Boží moc sebou potoče. Bůh
Bohu. To je důvod, proč lidi jsou stejní. To je důvod, protože jenom chodí do církve, zvedají ruce, haleluja! A když je situace, jsou před situací, tak hledaj Bibli. Sleduj. Hledaj Bibli. A říkaj, tady to je. Jsem uzdraven v ranách Ježíše. Věřím tomu. Vyznávám to. Stojím na to. To je k prdu, pokud v letním srdci. Oči, děkuji ti, že jsi dal sebe. Děkuji ti, že tvoje krev mě umila. Děkuji ti, oče. Proč se napijem? Váš pokojíček někde, má to ruční sens. A to lese, a to skála, prostě kde jsi sám. Jsi sám? Tvoje rány mě uzdravily. Já cítím bolest. A když cítím bolest, tak mi to říká pocit. Ale tvoje slovo, máme stát na tom slově, tvoje slovo mi říká, nežiju z pocitu. Takže vlastně to, co cítím, je pocit. A když nežiju z tím pocitem, tak věřím, že Boží slovo mě uzdravilo, Ježíš mě uzdravil, Ježíš je mě uzdravil. Takže ten pocit není můj pán, ale Boží slovo, protože Boží slovo říká, že se mě uzdravil. Co to znamená? Já potřebuji uvěřit Božímu slovu a vyznávat. A vyznávat. Když budeš přemýšlet ve svém srdci, dostaneš zjevení. A když dostaneš to zjevení, už je do ní doleva. Když budeš chodit do církve a budou ti říkat, jo, rána, jsi uzdravený. A ty budeš sedět a budeš říkat, jo, paráda, budeš to mít tady, budeš domů a řekneš, jeho rány mě uzdravili, jeho rány mě uzdravili, ale nepoběží ti to v srdci, spolu, s tebou, žití. Nemůže být uvolněná Boží moc. Boží moc je uvolněná jenom tehdy, když ty to myslíš vážně. Jenom tehdy, když jsi vážný Bohu. Jenom tehdy, když stojíš Bohu. Protože teď je co řeknu, podrž se nebo se nepodrž, slovo Boží je Ježíš Kristus. Čím víc máš srdci Ježíše Krista, tím víc máš slovo Boží. Čím víc máš srdci slovo Boží, tím víc jsi Ježíšem Krista. Čím víc tvým srdci jde papričky, rajčata, dovolená, kluk, halenka, boty, nákup, tím máš pauzu. Neznamená to, že přijmeš Ježíše, a Ježíše, Ježíš, že přijmeš, já jsem ho přijal, já žiju, není žádný odsouzení, kdo jsou v Kristu Ježíši, jsem vedený duchem, Ježíš mě vede. Není to tak. Všichni ti, kdo se nechají vést duchem Božím, jsou Božími syny. Haleluja. Všichni ty, tvý srdce je příprava, půda, semeno, je to příprava pro Ducha Svatého. Duch Svatý, aby se k tobě mohl pohybovat. Aby mohl takhle pěkně jako ryba ve vodě, potřebuje mít připravenou půdu tvýho srdce. Pokud není tvoje srdce připravený, budeš mít moc zažívat tolik, kolik tvoje srdce chce. To je důvod, kolik proč zažíváme jako moc v našem životě. Protože v našem srdci není Boží slovo. My říkáme, křesťan jde do církve, už to vidíte, vidíte, co, o čem já celou dobu mluvím, nebo to nevidíte? Kdo to chyt? Je to fakt hloubka, je to fakt hloubka. Nestejte se, kdo ne, protože pojedeme ještě tak do půl a já věřím, že to chytneme víc a víc, jako tý vodě, víc a víc a víc a víc. Duch Svatý. Už jsme si říkali, že ryba, když si dáš do bedenku, tak ryba bude plavat jenom v omezeném prostoru. Je to tak, jenom v tom, kde může, prostě nemůže moc plavat. A když Duch Svatý, když mu připravuješ půdu, tak jenom to, tolik, kolik půdy mu připravíš, tak se bude pohybovat v tom životě. Proto už nežijeme my, ale Kristus nás, ta náděj slávy. Amen. Proto Kristus nás, proto slovo v nás. A když vyskočí ta rybka. Amen. Poslouchejte, teď moc dobře.
Potřebujeme připravit půdu našeho srdce pro Ducha Svatého. Jsme ochotní zaplatit tu cenu. Teď jsem se dozvěděl po 30 letech křesťanství, že vlastně je to úplně. Jsme ochotní zaplatit cenu a říct: Ježíši, já tě miluju, jsem na prvním místě. Ale ve skutečnosti Bůh je na prvním místě jenom tady. A my lidé mě ctí bez poznání pravdy. Jenom pusty. Haleluja. Skvělý jsi Pán. První místo v srdci máš. Haleluja. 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 Vypadá to duchovně? Vypadá to jako dobře, že... A tohle vypadá duchovně, že? Já to nestižu, já vám chci jenom něco ukázat. Důležitost mezi srdcem a důležitost mezi tělesem. Zvedneš ruce a jsou chvály, fakt dobrý chvály. A tvoje srdce přijde domů a první hádka a zapojí se do hádky. A kde je? Haleluja. Až za týden neděl. Protože tvoje srdce se tahá. On řekne něco, ale on nemá pravdu, já mám pravdu. A už si to. A tvoje srdce jede. Kde je Boží slovo? A místo Božího slova jede problém. Jeden problém. Přijdeš tamhle, někdo ti něco řekne, co se ti nelíbí. Už máš telefon, voláš kamarádce, voláš kamarádovi. No představ si, no tohle mě neměl říkat. Kde je slovo? A nebo, já mu zalžuju, ale myslím to dobře. Je to jako dobrá lež. Zalžu mu jenom proto, abych mu neublížil. A ďábel sedí na rameni a říká: Haleluja. Tělo je hustý. Tělo je hustý. A když nemá disciplínu, tak věř mi, že to nezastavíš. Jenom moc Ducha Svatého zastaví. Jenom moc Ducha Svatého přijde do Božího království. Proto potřebuje tělo disciplínu. Protože nezastavíš řík. Jenom slovo Boží zastaví řík. Nemůžeš zastavit řík. To, že nekouříš, to, že nepiješ, neznamená, že neřešíš. Řík je totiž všechno, co ti běží ve tvém srdci, co není Boží slovo. Každý si myslí, on řeší, on taky řeší, on taky jenom viditelně, co jde vidět, ale už neví, že řík je všechno, co není spojené s Bohem. To je důvod, proč lidi ukazují náboženský: řešíš, ty nemůžeš zpívat, řešíš, ty máš řík, ty nemůžeš. Když srdce je souhlasí s Božím slovem, tehdy neřešíš. Když šéf ti řekne, máš dole prémie už nemáš, a ve tvým srdci jde naštvanost, jak je to možný, jak je to, ale místo toho řekneš: Bože, ty jsi posled mých nohou. Ty jsi to, že když jdu, ty máš všechno pod kontrolou. Bez tvýho vědomí mi nikdo nevrme peníze. Bez tvýho vědomí to nikdo neudělá. Protože ty jsi můj Bůh, ty jsi můj Bůh, který mě zaopatřuje. Ty jsi můj Bůh, který jde se mnou. A na co já se budu třít? Já se budu třát. Máme peníze. Nebudu mít na kredit, nebudu mít na to. Proč? Když Bůh je s tebou, kdo je proti tobě? Musíme dát důvěru Bohu. To je důvod, proč se nic nemůže zastavit. Přijde něco, problém, ďábel ti dá problém, koukni se do Božího slova v srdci. Řekni: Duchu Svatý, Duch Svatý ti to dá.
A když ti to dá, nenech to spát, ale měj to v srdci znova a znova a znova a znova. To je důvod, co jsem mluvil s Kristýnkou, když byla v nemocnici a říkám jí, vím, že víš, že jsem zvědomý názor, vím, že to víš. Ale znovu, a znovu, a znovu, a znovu, a znovu, přemýšlej na tom tačím srdci. Protože potom, když dostaneš se vědět, tak už tě to nikdo nevíme. Nikdo ti to nevíme. Hele, my teď, když prožíváme bolest nebo nemoc, nebo cokoliv přijde do naší rodiny, tak to tě pro, ta zkušenost tam, kde jsi s Bohem, tě provází už tvým životem. A my ze začátku, když mě třeštěla hlava, měl jsem migrénu, tak jsem vstal. Poslouchej, to je moc dobrý. Tak jsem vstal a říkám, Bože, ty říkáš, že jsi to uzdravil. Takže když já cítím, mám migrénu, tak kdo teď lže? A Bůh říká, já nelžu. Já nikdy nelžu. Myslím, to je pravda. Myslím, to je pravda. A teď já cítím tu bolest, jenomže my se uvnímáme k tomu, co cítíme, co vnímáme, protože Satan je nahoře, drží takhle uzdičku a máma jí před náma, aby se to uvěřili. Protože víš co? Protože říká, hele Pepa, ten je na to, co vidí. Hele, tam Radek, ten, co cítí, to dostaneme na to a na to a na to na to. Proto to cítíš. A těžko je uvěřit Božímu slovu. Takže jsem byl migréna a z moje srdce začalo přemýšlet a meditovat. Jak je to možné, když Boží slovo říká, jsem uzdravený? Oče, jak je to možné? Jak je to možné? Znova a znova a znova. Víte potom, když jedete tím autem, pamatujete, že jsem to tady kázal. Manželka na vás mluví a vy si představujete, jak už jste u toho té vody, jedete na dovolenou, jak tam chodíte v plavkách, máte zmrzlinu a máte toho klobouk a brejle, ale tam jdete do té pláži. Manželka na vás mluví, jedeš rychle! A vy jedete furt, brejle, co ne? Nevnímáte manželku, bo manželka jí neříká, neříkám, že jedeš rychle, pomál! Co jsi říkala? Je v duchu úplně jinde. Je jinde. V duchu je prostě jinde. To je v tvém srdci. Přijde ďábel, přijde problém a bude ti chtít vyrušit. Pořád ve tvém srdci. Nenech ve tvém srdci ani kousek toho, co by ďábel mluvil jít proti tobě. Ani kousek toho, co by ďábel mluvil použít proti tobě. Ta migréna furt pokračovala. Furt. Jenomže víš, co se stalo v mém životě? Já jsem uvěřil Božímu slovu. A porazil jsem ďábla. Víš o tom, že já jsem uvěřil Božímu slovu? Já jsem prostě řekl jo. Boží rány Ježíšovi mě uzdravili. V tu chvíli ještě víc ta hlava. Ale já říkám ve svém srdci. Já jsem uvěřil Božímu slovu. A když jsem uvěřil Božímu slovu, tak mi Bůh říká, víš o tom, že víra má skutek. A já říkám, a nemůžem ten skutek nechat, až mě nebude bolet. Říká, víra má skutek. A já jsem přemýšlel zase v mém srdci, co to znamená. Víra má skutek. Víra má skutek. Víra má skutek. Tomu, čemu věří, má skutek. Takže, když věřím, že jsem uzdravený, hlava mě třeštěla. A já věřím, tak třeba běžme na dobu. A hlava ti jeho tělo ti říká, seš normální, vem si prášek a běž si lehnout. Běž si odpočinout. Ty tam sotva, ty tam viděli na tom dešti a říkáš, a tvým srdci je, uvěřil jsem Božímu slovu. Tělo je úplně na spadnutí, úplně se zroutí. A ty jdeš mají nádobí. Nikdy to nechceš udělat, ale teď potřebuješ mají nádobí. A jak měš nádobí, tak ty tu furt bolí. A víš, co jsem řekl? A to se stalo. Neříkám ani slovo, který se nestalo. Stalo se to. Říkám,
Tak poslouchej, já teď běhu náhodně. Jestli nepřestaneš bolet, tak půjdu ven a budu běhat do kolbra. Chápete, že víra je proti tělu? Že to je úplně něco jiného. Když jste se rozhodli, že věříte, musíte podmanit. Když budete mluvit hoře, musíte pohnout. To všechno se spojilo v mém srdci s vírou. To všechno. Já říkám dobře. Budete to bolet do té doby, dokud to tělo nemyslí, že to uděláš vás, tomu tělu to je nepříjemný. Sprcha třeba. Dám ti sprchu teď. A to tělo nechce. Ale když budeš jenom mluvit a bude vědět to tělo, že to nemyslíš vážně, furt je to bude bolet. Ale když bude vědět, že to myslíš vážně, že tvoje slovo není jenom hej a jej, hej, ale že tvoje slovo je ano a ne. Ano znamená ano a ne znamená ne. Tak jenom stačilo jednou, kdy dobře. Ješ? Začíš běhat, anebo postupnou sprchu. A najednou bylo přestalo. Amen, aleluja! To není pohádka, to není fikce, to je realita. To je realita. A jakmile to prokousneš jednou, potom už víš, jak bojovat. Že Boží slovo je pravda a nemění. A stejný základ je stejný včera i navždy. Boží slovo je nemění. Boží slovo říká, a když říká, stačí mu uvěřit. A konat podle něj. Jsem uzdravený, tak proč bych ležel v posteli? Proč bych ležel v posteli, když jsem uzdravený? Prostě vstanu. A i když to nejde, i když máš, já nevím co, zastavuje tě to. Prostě to nejde, prostě běž, protože Boží slovo říká běž. Ale čím víc budeš, tak najednou půjdeš, až půjdeš normálně, to se zběhá. Tak to je. To je rozhodnutí, víra, akci. Teď. Amen, haleluja. Proto když jsem byl v nemocnici, říkám, teď je uzdravený. Teď je svobodný. A nic nebylo vidět, nic nebylo vidět, ale víra je teď. Víra je teď, duchu je teď, duchu je teď. Nenech tvoje srdce, prosím vás, můžeme se postavit, budeme se modlit. Nenech tvoje srdce, aby bylo prázdný. Nenech tvoje srdce, aby bylo prázdný. Rozhodni se věřit. Rozhodni se, že problém není tvůj pán. Rozhodni se, že ve tvém srdci bude kolovat pravda a nic než pravda ve jménu Ježíše Krista. Rozhodni se, že tvoje srdce, že ty máš pod kontrolou svý srdce, že mu nenecháš ani 5 minut. Víte o tom, že už jsme si povídali, že když jdeš spát večer a řekneš si, tak teď budu přemítat o tom, co jsem četl v Biblii, teď budu přemítat na Božím slově. Ani ne 2 vteřiny. Zkuste to. Kdo to neskusil. Ani ne 2 vteřiny. A už se přestíhne, že myslíš na něco jiného. Srdce utíká, myšlenky utíkají nám. Ty musíš podrobit každou myšlenku Bohu. Jenom pravý ctitel. Tohle dokáže. Jenom pravý ctitel. Oče, modlím se, aby těch pravých ctitel tady v té církvi, tady v té službě, aby mohla pokračovat dál a dál a dál, bylo víc a víc a víc a víc. Modlím se, aby tvoje slovo jsme uchopili v pravdě a v duchu v našem srdci. Ve jménu Ježíše skrze svatého Ducha. Modlím se, Duchu svatý, a děkuji ti za to, že rozmnožuješ tvoji pravdu víc a víc a víc na našem srdci a připravuješ nás na budoucí zkoušky v mocném jménu Ježíše Krista. Oče, děkuji ti ve jménu Ježíše, že na to jakýkoliv problém, jakýkoliv trápe v práci, ve škole, tam, kde jsme, ve jménu Ježíše Krista, děkuji ti, že máme řešení. A to je Boží slovo, všude tam, kde jsme, protože Boží slovo je Kristus, protože Kristus ve mně, ta náděj slávy, protože lev z Judy je Kristus ve mně, Kristus ve mně, Kristus ve mně. Já se rozhodnu věřit teď, já nebudu věřit za chvíli, já nebudu věřit zítra, já nebudu věřit za týden, já věřím teď, že všechny trable jsou zlomený. Věřím, že hněv je zlomený ve mém srdci. Věřím, že mý dotknutý nějaký já už není, ale panuje tam Boží slovo, který mě vytahuje z každý brýdy, který mě vytahuje z každý ruku mi dále, Ježíš, abych chodil po slově. A ty budeš chodit po slově, jenom ten, když bude kolovat Boží slovo ve mém srdci, ve jménu Ježíše Krista. A všichni řeknou, amen, haleluja, haleluja, amen.